Dneska budu vařit vynikající francouzské brambory a dozvíte se, jak je udělat zase o malinko lépe. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy myslím na vaření. Tohle všechno dneska budeme potřebovat a hnedka jako první dáme vařit brambory. A protože se brambory vaří ve šlupce, tak k nim mohu dát vajíčka. Jenom ty vajíčka budu muset vytáhnout malinko dřív, zhruba po 10 minutách. Brambory se vaří zhruba asi tak 20 minut. Receptů na francouzské brambory je spousta a já už jsem je taky jednou vařil, takže na konci videa si řekneme, jestli francouzské brambory připravované podle tohoto receptu jsou lepší nebo horší než ty, které jsem zhruba vařil před půl rokem. Do těchto francouzských brambor dávám uzenou krkovici, prostě mě tam chutná nejvíce a nakrájím ji zhruba tak asi na centimetr velké kostičky. Na rozpálené pánvi nechám rozpustit sádlo a přidám tam tu pokrájenou krkovici, kterou lehce, ale opravdu lehce orestuji. Krkovice nechám restovat a připravím si cibuli, kterou pokrájím na malé kostičky. Ještě musím upřesnit, že příprava francouzských brambor podle tohoto receptu zabere zhruba 1,5 hodiny a vařím pro 6 osob. Dneska budu vařit vynikající francouzské brambory a dozvíte se, jak je udělat zase o malinko lépe. Cibulku už mám pokrájenou a teďka nakrájím 2 stroužky česneku na plátky, ale tenké plátky. Zatímco jsem krájel, restoval a zase krájel, tak 10 minut uteklo jako voda, takže je čas vytáhnout vajíčka. Brambory tam ještě nechte, ty se vaří do měka, no i když do měka. Vytáhněte je zhruba o 2 až 3 minuty dříve než obvykle, hlavně aby se nerozvařily. Cibulku přidáme ke krkovici a taky lehce restujeme a potom přidáme česnek. Cílem tohoto restování je, aby slaninka pustila tuk, který se lépe naváže na ty brambory, cibulka ztratí tu svoji ostrost a česnek ten se zjemní. No a taky hlavně, že orestovaná krkovice chutná lépe než suchá. A přesně takto to má vypadat. Nic připáleného, nic vysušeného, hezky všechno pěkně šťavnaté. K uzenému masu a k bramborům se perfektně hodí máslo, takže já tím máslem vymažu pekáč. Někdo to vysypává ještě strouhánkou, já to nedělám, strouhánkou vysypávám pekáč, když dělám žemlovku. A připravím si sýr, který nastrouhám. Uvařené a vychladlé brambory oloupu. Pokud potřebujete, aby vám brambory rychle vychladly, tak je dejte ven na mráz. A pokud zrovna venku je léto a nemrzne, tak je můžete dát třeba do studené vody. Vajíčka natvrdo také oloupu. Pokud na tom vajíčku vám zůstanou malinké skořápky, tak ty vajíčka opláchněte pod tekoucí vodou. Vajíčka nakrájím na tenké plátky, takhle strunou, to je nejrychlejší. Výborně a můžeme jít všechno naskládat do pekáče. Celkem budeme dělat 3 vrstvy brambor, takže 1/3 brambor nakrájíme do pekáče, ty plátky můžou být malinko silnější, řekněme tak 0,5 cm až 8 mm. Ono se tam bude dávat poměrně hodně smetany, takže ta smetana ty brambory zaleje. Brambory hezky urovnáme a z pánvičky tam dáme hezky polovinu, protože budeme dávat 2 vrstvy. A maso s cibulkou tam dávejte hezky rovnoměrně, hezky, ať je všude rovnoměrná vrstva. A hlavně tam nalejte i ten omastek, ten to opravdu zase trošku vylepší. Výborně, 1 vajíčko, hezky taky rovnoměrně.
No a takhle se jdu dál. Brambory, uzený maso s cibulkou, vajíčka a navrch zase brambory. Super, to bychom měli hezky zarounat, malinko připlácnout, ale opravdu to nehutněte, stačí jenom malinko poplácat, ať tam jsou mezírky, ať to je takové lehčí, hlavně aby ta smetana měla kam zatéct. Francouzské brambory peču na dvakrát, poprvé to peču s víkem, troubu mám nastavenou zhruba na 190 stupňů a peču to 10 minut. Jenom, aby ta směs, ty brambory s tou slaninou se pořádně prohřály. Super, brambory necháme prohřívat a připravíme si vajíčko, které rozklepneme do misky, zalijeme smetanou, já používám 33% smetanu, jedna perfektní vychytávka, která francouzské brambory pošle opravdu o level dál, přidám tam 1 deci silného vývaru, půlka lžičky soli, ale můžete dát klidně míň nebo víc, to je podle chuti, trocha pepře a nastrouhám tam trošku muškátového oříšku. A pořádně to promíchám. Zase klasika, kvedlačka je hmytce, takže vidličkou to taky jde. Já si snad budu muset koupit druhou kvedlačku. Mezitím se nám brambory prohřály, takže posypeme sýrem a zalijeme je tou rozšlehanou smetanou. Tím, že jsme ty brambory prohřáli, tak ta smetana nám zůstane hezky v celém průřezu těch brambor, nesteče nám dolů. K trochu másla, aby to hodilo křupavou kurtičku a necháme to znova péct. Tentokrát bez víka a zhruba na 190 stupňů. Samozřejmě každá trouba peče jinak, takže musí se to trošku sledovat. No a taky v každém pekáči se to peče jinak dlouho a pokaždé se neudělá stejná vrstva brambor. Jinak já jsem to pekl zhruba 35 minut. K francouzským bramborám mě chutná tatarská omáčka, kterou vylepším nakrájenou pažitkou, trochou pepře, malinko soli a pár kapiček citronové šťávy. Samozřejmě vše pořádně promíchám a nechám to aspoň půl hodinky v lednici rozležet. Super, a přesně, takhle to má vypadat. Na vrchu lehce do zlatova a vevnitř takové šťavnaté až smetanové. A abych zodpověděl úvodní otázku, které francouzské brambory jsou lepší, zda tyto nebo ty, které jsem vařil před půl rokem, tak to nedokážu posoudit, protože oboje francouzské brambory chutnají naprosto jinak, ale zároveň oboje jsou naprosto famózní. Co dodat? Snad jen to, že k francouzským bramborům se hodí rajčata, buď to syrová nebo salát, případně kyselé okurky nebo okurkový salát. Francouzské brambory můžeme ozdobit pažitkou, případně petrželkou. Přátelé, dobrou chuť!